Dobrý den, jmenuji se Martin Koenig a pracuji ve společnosti Megapixel. Představím vám stylový, efektní fotoaparát Nikon S100. Samozřejmě podíváme se, kromě efektivity, co zde najdeme efektní v krabičce. Takže je tady CDčko s uživatelským manuálem. Dále jednoduchý uživatelský manuál tištěný. Záruční list. Několik efektních brožurek. A také softwarové CDčko. Dále smíme zapomenout na USB kabel na propojení s počítačem, jednoduchý řemínek na ruku, audio-video kabel na propojení s televizí, nabíječku, baterky, respektive i koncovku české zásuvky, nabíječka je zde, no a samozřejmě malý plochý akumulátor, aby se do toho efektního tenkého těla vešel a ten už vám teď vložen ze spoda přístroji. Tak, podíváme se u tohoto pěkného foťáku, jak se to vlastně ovládá, jaké to má funkce. Takže pohledem na foťák zjistíme, že zde nemáme skoro žádná tlačítka, takže přístroj je velmi vhodný pro ty lidi, kteří se neradi rozčilují nad spousty tlačítkama. Takže jednoduchým pohybem do strany tohoto krytu přístroj zapneme. Máme zde objektiv integrovaný, blesk a také vstupy mikrofonu, stereofonního pro nahrávání videosekvencí a přisvětlovací diodu. Na horní straně najdeme pouze jedno tlačítko, a to mechanickou spoušť. Přístroj má velký rozměrný displej s úhlopříčkou 3,5 palce, je typu OLED, to znamená pěkně podání barev a také vysoké pozorovací úhly. A rozlišení je přes 800 000 obrazových bodů, takže velmi jednozrný a zároveň kontrastní. Ovládání pak probíhá, jak už jsem zmínil, na displeji, takže co se týče přibližování a oddalování, zde mám dvoutlačítko. Dále pak fotografické režimy, zde zmáčknu, mám zde buď klasickou automatiku nebo inteligentní automatiku, která se sama postará o výběr fotografického žánru, nebo například scénické režimy, kde zase ťuknu na displej a vidím přehledně pod ikonkami žánry, takže zase politikem vyberu a máme vybráno. Pokud bych chtěl nějaké další funkce nebo například něco upravovat na fotografii, tak stačí se zase dotknout displeje a mám zde taková malá další tlačítka jako vstup do menu nebo například nastavování samospouště, korekce expozice, vstup do makra, režimu blesku nebo nastavování blesku tedy a tak dále. Prohlížení snímků také takto tlačítko se šipkou, jako známe i z ostatních fotoaparátů. Dále bych zmínil zajímavé režimy kreativní, jako například fotografování v protisvětle, automatický HD režim, noční portrét, noční krajina, nebo také například funkce zpomalení záběru od 15 až do 240 snímků. Natáčení videosekvencí je ve Full HD rozlišení s 30 snímky za vteřinu a stereo zvukem. Makro můžeme pořídit už od 1 cm. Možná ještě bych zmínil další režim, jako je Best Shot Selector, což je režim, kdy nám fotoaparát udělá sérii snímků a vy si pak vyberete ten snímek, který se vám nejlépe líbí nebo nejlépe se povedl. Co se týče citlivosti ISO, lze nastavit přes displej od 125 až do 3200. Baterie má výdrž zhruba 150 snímků, je vložena ze spoda přístroje, na boku přístroje, takto pod krytkou, kde pak máme také vstup na karty typu SD, SDHC. A na spodní straně tedy přístroje najdeme pod krytkou konektory USB a také HDMI konektor na propojení s televizorem ve vysokém rozlišení. Tak, tento přístroj je dodáván buď to k této černé, nebo například červené, nebo růžové barvě.
můžeme si k němu, nebo můžete si k němu zakoupit, jak jsem zmínil, karty, nebo například různé obaly a další příslušenství u nás na www.megapixel.cz.